Mně se moc nelíbí, jak někteří politici hovoří o Senátu s despektem. My máme dvoukomorový parlament a Senát je důležitou institucí, který pomáhá v parlamentní demokracii vytvářet zákony, protože má zákonodárnou iniciativu, opravuje ty zákony, které přicházejí z poslanecké sněmovny a je i pojistkou demokracie, když se třeba prosazují zákony, které mění ústavu. A ta role je nezastupitelná i v momentě, kdy díky přepočtu hlasů na mandát vzniká naprosto dominantní hlasující koalice ve sněmovně a pokud by nebyl Senát, tak řada zákonů skutečně dopadá tvrdou silou na demokracii v České republice. Já jsem proto rád, že do Senátu kandiduje řada zajímavých a kompetentních osob. My z Piráty máme zatím jednoho celého senátora Lukáše Wagenknechta. Já si myslím, že odvádí super práci. Chtěl bych, aby jsme v těchto volbách i posílili.